Ale teďka nedávno jsem se zrovna kupovala. Kupovala jsem na Vánoce taťkovi. A fakt dobrý. Ale ne smažený. Ale měla jsem takový ty červíky, takový, a byly nějaký hele sírový. Jsem chutnala potom nějaký chili s limetkou. To bylo docela zajímavý. Tam byla hodně cítit ta limeta, to mi chutnalo. A pak měli ještě nějaký, nevím, nepamatuju si. Ale nechtěla jsem to tam sežrat všechno, přišlo mi to divný. Takže nevím, jestli jako přímo smažený, ale takhle jako ty sušený a to tak jsem měla, to je fajn. Jojo. A mám tady cvrčky. Můžem se dát cvrčky. Dáme se cvrčky. Napište mi. Uděláme hlasování, jestli se mám dát cvrčky. Sušený. Tak počkejte, hlasujte mi. Chci to vidět, ať to lítá. Počkej, fakt, prodavač by se uklonil. Jo, uklonil, takhle jste myslel zákazníkovi, že má špatný výrobek a ten druhý by se uklonil, že to chápe. Ježíši Maria, to je hezký, to je zlatý. Děkuju. Děkuju za růžičky. Thank you for roses. Thank you so much. A tak by to šlo pořád okolo. To je zlatý, Ježíš Maria. Ale 6 lidí, to není moc, protože nás tady 69. Fú, řekněte, napište to tam anglicky, ne, jak to mám říct. Fú, on 7 lidí, jo. Tak to nevím, jestli jste mi přesvědčili. Jestli mám žrat ty. 7 lidí je málo. To není. To mě nepřesvědčilo asi. Ahoj. Ahoj, Béďo. Ne. Ahoj. Ahoj, Béďo. Ne. Tak co, mám dát ty červíky? Ne, červíky nemám, myslím, že to jsou fakt cvrčce. Ani nevím, jakou mají příchuť. Doufám, že má nějakou příchuť. Jednou jsem to zažil v letadle, potom jsem měla hodinu a půl zpoždění. To je jako fakt, oni jsou hrozně takhle, jako, takhle milí, jo, na sebe, to je zajímavý, to je fakt hezký. Dnes dělám lidem radost, jaký je tvůj vysněný gif, pošlu ti ho. Nevypadá to, když máš úroveň 3. Ale děkuju moc. Alexi, děkuju. Ani nevím, co mám. No tak něco jsem tam jako dostala, ne? To jako by mi to tam prodala ta ženská, já nevím. Něco jsem dala taťkovi a tady to mi dala jako k nákupu. Já jsem říkala, že mu to mám dát taky. A pak říkám, ne, já to nechám, bude prčat, třeba se to někdy dáme. A bylo to nějakým jakože vzorek, asi tam toho nebude hodně. No, to nevím. Zase. Koloman. Ukaž ponožky. Ty to píšeš stejně vždycky i špatně. Ponožko. Myslím, že to napíšeš po každý, ty to máš skopírovaný a jenom to vkládáš, ne? Podle mě. Hello, good morning. How are you? Jako, myslela jsem, že tam bude víc lidí, jako. Na tom hlasování. Nevím, jestli se chceš pínit zuby, cvrčkama. Kde je pořád stejně blbej?
Ne, to dnes, ne asi. Budu mít, ještě budu na vás mluvit a tady mi bude čouhat nožička. Za chvilku mám telefona. Asi tady bylo 7 Čechů jenom, ne? Asi vypadá to tak. Jak dáš větší level? Jako myslíš, čeho? No, level dost... level větší máš, když dáváš ty dárky. Čím víc dárku dáš a dražších, tak tím rychleji, nebo to je jedno z dražších, ale musíš dát třeba tím pádem 1 000 000 růžiček, aby ses dostal někam, že jo? Takže čím víc dárku dáš, tak tím víc získáváš ty levely. Jaké bylo nejzvláštnější jídlo, co jsi jedla? Za mě sépivé risotto na Sicílii. Ako bylo dobré, ale... Jo, to je takový to tmavý, to černý hodně, viď? Jo, to je super, to jsem si taky dala. A pak jsem měla úplně černou držku. Černý zuby, super, skvělý. To je dobrá věc. Nejzvláštnější jídlo? Hele, přemýšlím, víš, co jsem... Šneky asi, ale to je taková klasika, to se jí. A prostě žabí stehínka. Takže asi to. To bylo asi nejzvláštnější. To jsem vždycky chtěla hrozně ochutnat. A... Zuby jsem nevěděla vyčistit asi 3 dny, že jo? Že jo, Fénixi, ty zuby, to je nejhorší. Já taky nemám ráda. Jakože hrozně si hlídám, co jím kvůli tomu, protože jeba nesnáším. A víte, co nesnáším? Když mi něco zůstane někde u zubu a nikdo mi to neřekne, tak to úplně nenávidím. Prosím vás, jestli se někomu tady něco zůstane u zubu, tak řekněte mu to. Řekněte mu to. Protože mně přijde mnohem méně trapný to tomu člověku říct, jako někde soukromě, ne, před 10 lidma, aby se to jako mohl vyčistit, než aby jsme všichni na to koukali celý den, čuměli se na nějak s tím chodí a říkali si, Ježišmarja, no, ale nebudu ti to říkat, protože to by bylo asi víc trapný. Ne, není to víc trapný, víc trapný je to, že chodíte se špenátem mezi zubama. Takže tak. No, přemýšlím, co bylo jako ještě divný, co jsem jako jedla. A tak jako ty... To si myslím... Že by jako... Děkuju! Thank you so much, how are you? Jo, přesně, máš úroveň 18 a pár tisíc zahučelo, ne asi. Je to tak, je to, jak říkáš. Oh my god, thank you so much. Hi. How are you? Jo, hele, ale kupuj to nějak tohle, ale jak si doufám, že to nekupuješ tady přes tu aplikaci, ty coiny. Že to kupuješ, jsme řešili, že tady je to nejdražší, když se to kupuje. Potom levnější je to na www.tiktok.com/coins, tam je to levnější. A pak ještě nějak přes tu VPNku, ale to nevím, jak se dělá. Děkuji. Thank you so much. Thank you. Korky. Good morning. Hello. Kde to kupuješ? Přes tu, jo? Přes to tiktok.com/coins. Tak jestli tam, tak to je dobře. Protože jinak je to fakt jako drahý hodně.